Od 20. do 27. září proběhne v restauraci SIA festival chili papriček. Mám za úkol, abych nevyplašil naše hosty ochutnat nějaké chili papričky, abyste viděli, že to není zase až tak úplně smrtelný. No, Karolina Reaper před váma opravdu ochutnávat nebudu, protože ta pálí opravdu strašně moc a tý si nekousnu. Ale tohle je moje oblíbená, Habanero Orange. No, pálí to. Já jsem si teda naštěstí připravil salát. Aby ti zajet. Krásně se vám rozvine ovocná chuť čili papričky a pálí to férově. Přijďte ochutnat taky.